Čau párce, já vás vítám u nového videa. Dneska nejspíš s velkou pravděpodobností budou Vánoce. Takže hodně dárků s automobilovejma jako věcma, jo, vám přeju teda. A já tady teda teďko dělám na golfíkovi, jak jinak, že jo. Čistím tady teda převodovku, protože ona je tak jako bolácky jako něčím natřená, tak jsem to tady už očistil. A ten držák tady jako na starter a tohle, takže teďko pomalu mě čeká převodovka. Jinak tak nějak to už začíná jako vypadat, jak je to čistý. Do barvy budu dávat jenom ten vrchní krycí plech, takže jako na tom nic jiného dělat nebudu. Myslím si, že to nemá ani nějak moc cenu, protože tady by se to muselo prostě celý úplně rozhodit zase. To se mi zase úplně dělat nechce, když tam přijde třeba jiný motor, jak to tak vypadá. Ale to asi až příští rok, uvidím, co seženu. A zatím se štvu teda tadyhle s tím. Teďko budu lakovat ty blatníky, oba dva, ještě nějaký drobnosti. Vlastně tu podlištu na ten Westmoreland. No a potom se to bude moc kompletovat, asi si myslím po novém roce. Už mám vyřešený i podvozek, nakonec tam budu dávat MTS Technic, co mi bylo doporučený i v rámci jako nějakých jakoby recenzí na internetu, co jsem koukal, tak to byl dobrý poměr cena výkon, lepší než TAčko nebo JOM, takže volil tuhle cestu, přece jenom s tím nebudu jezdit úplně každý den, takže zase nějaký jako fancy podvozek jako KVčko a takhle nepotřebuju, asi úplně si myslím. Takže jsem volil takovouhle cestu, to si potom ukážeme, už je to objednaný, takže by to mělo dorazit taky po novém roce, si myslím. Takže tak, další věc, co jsem vám chtěl ukázat, to je to, co jsem tady dlouho připravoval, jo, ten slider. Já jsem to takhle po MacGyverovsku normálně vymyslel, že mi to pohání vlastně tady to zapnu, jo. Ale má tady motůrek, cívku jsem si vymyslel, jo. A vy jste to možná vlastně viděli v tom videu, no, možná to uvidíte až za další dobu, já nevím prostě, já už to mám zmatek, ale... Tohle z toho si myslím, že to trošičku oživí. Opravdu jsem si s tím lámal hlavu dlouhou dobu, než jsem to tak nějak vymyslel. A než jakoby to šlo, protože potřebujete určitou rychlost teda na to, aby vám to posouvalo, že jo. Tady mám i normálně, hele, že stojí vypne, když to dorazí na to, na konec toho dojezdu, takže to jsem tady vymyslel, jak jsem si rád, jestli se vám to bude líbit, to mi dejte dolů vědět do komentářů. Chtěl bych ještě poděkovat všem patronům, který jakoby přispívají na tom Patreonu. Já doufám, že se vám to líbí, že tam je nějaký takový content, který opravdu nikde jinde není. Ty videa se snažím fakt dávat tam dřív, takže jako mám na to síly. Že teďko to bylo takový hektický trošku s tím, takže to bylo opravdu na poslední chvilku trošku jako předem. Ale moc krát děkuju za ten support a moc si toho vážím. Připravuju i ten merch jako novej, takže brzo se tam o tom dozvíte. Takže asi nebudem to okecávat a jdeme makat. Pro dnešek končím, něco málo jsem teda očistil, ale řeknu vám, je to pakárna líst pod to. Kdyby náhodou se někdo zbavoval nebo chtěl se zbavit zvedáku, tak víte kam s ním přijít, jo? Nebo komu se ozvat. Nebo kdyby, nedej bože, nějaká firma chtěla jako mě zasponzorovat, aby mi to šlo líp, abych se tady pod tím nemusel trápit. Hrdce jsou otevřené, náruče otevřená teda. Takže jako je to fakt pakárna, už jako pod to líst, nejenom, že toho tolik neuděláte, protože si k tomu nemůžete pořádně jako sednout, ale nebo lehnout, jako tady pod tím, jako je tam stísněný prostor, tak to úplně tolik nejde, takže v rámci možností dělám to, co jde a kam se dostanu, ale myslím si, že to vypadá takhle, relativně dobře, na to, že to bylo celý úplně černý, přesně jako je to tamhle vzadu, tak myslím si, že dobrá práce, ještě to teda není finální, ještě to vemu kartáčem, koupím novej, úplně ten malej a tady do těch míst, abych se dostal pořádně a myslím si, že to bude dobrý, vypadá to 100% líp, než to bylo černý, teda nevím, proč to někdo udělal na černo, těžko říct, takže
Pro dnešek teda končím, pokračujeme zítra. Máme tu opět teda další den a pouštíme se do čištění té převodovky, nebo jako už jsme se do ní pustili, ale tady ze spoda to chce prostě očistit a to, takže jsem si vzal tady na tu barvu ten barvožrout takovej. Takže to zkusím tím, abych se s tím úplně tady netrápil, protože ty určitý části jako nešly moc. Takže to bych chtěl dneska zvládnout, dokončit. A potom se pomalu vrhnu asi na tu příčku dozadu. Sundáme ten karbec, no a očistíme ten vršek a tohle. Po novém roce už mám domluvený, že mi Míla přijde udělat rozvody. Takže potom se to bude moc celý složit už. No a začne se to kompletovat, protože teďko akorát lakuju ty blatníky, to vy uvidíte příště. Já doufám, že to dopadne dobře teda. No a začne to pomalu, ale jistě kompletovat. Už to začíná trošku vypadat, jo. Právě že vůbec, že jo. Si dělal srandu jenom. Nemá čas ztrácet čas a pustíme se do čištění. Pro dnešek opět hotovo, máme 11:30 večer, takže všichni někde chlastají, protože je pátek a já se tady štvu tady jen s tím, takže vypadá to takhle. Už to trošku vypadá jako k světu, no to tady asi moc neuvidíte, na to musím posvítit. Jo, takže už to není takhle černý, hnusný, jako to je tamhle vzadu, to ještě musím dodělat. Už je to nádherně čistý celý. A ještě musím vyčistit tady ze strany prostě celý ten, tady je to i takový oblitý, takže tohle to všechno musím vyčistit, aby to bylo krásně čistoučký, takže to mě čeká ještě v dalších dnech, nejspíš zítra. A pomalu, ale jistě ta převodovka bude hotová, očištěná. Ještě tadyhle takhle vzadu musím. No a pak se vrhneme teda na tu příčku, sundáme ten karbec a bude. Bude. Už je tady zima, no nic, já to balím, jedu domů. Je to nadlouho tohle, hrozně mě bolejí ruce, záda, jak pod tím člověk leží, takže bohužel tohle nejde tak rychle, no, jak jsem si myslel. No, pak ještě musím udělat vlastně tohle, ten původní, ten tmel, nebo co to je, tak to musím ořezat, aby tam krásně pásnul ten blatník. A to vyřežu takhle do toho, tady to není nikde ohnilý. Za což jsem rád tady, to vypadá, že to fakt tam se voda nedostala, ani bylo to tady trošku, ale to už je opravený, takže so far so good. Takže párce, já jsem dneska trošku dováděl a nechal jsem se uníst, přeci jen je před Vánocema a sehnal jsem pár věcí teda ještě do dvojky, tady to je teda do GTDčka, máme tady zrcátka v elektrice. Že to půjde do zelenáče. Tohle z toho ovládání tí hlasitosti, to mi GTDčku blbne, takže to tam potřebuji vyměnit. Nějaký špatný. A potom krytku, kterou mám ruplou. Tohle z toho je místo, to jsem na to úplně zapomněl, ale je to do sockovýho golfa, který neměl ani ten středový tunel. Takže tady je popelník. Jakoby. V tom takhle. A to se dává místo toho prostředního výdechu v palubovce. No ale to nejhlavnější, což byl můj sen jako a cíl hodně dlouho, je teda Votexový panel takhle. Komplet, takže za to jsem hrozně moc rád. Teď mi budou scházet akorát ty budíky a chtěl bych sem dát nápoják z toho lupa, takže kdybyste někdo měl nápoják z lupa, nedej bože, nebo tuším Šaran by tam šel, tak budu velice rád za to, když mi ho přenecháte, prodáte. Takže když tak se mi ozvěte na Facebooku do zprávy, že to bych tam chtěl. A tohle je prostě další věc, ke který se budu modlit. No. Takže to byly dnešní Vánoce. Takže pánové, abych vám pravdu řekl, čištění té převodovky, toho obalu jako té převodovky, něco neskutečného, bolí mě hrozně záda, ruce, ale
už to tak nějak vypadá, takže už to pak jenom stačí vzít kartáčem. Musím si pořídit ten malej, lepší takovejhle. A dostanu se tam krásně. Tady už to mám taky hotový. Tohle přemýšlím, ono to má být zelený, že jo, takovýhle jak je tady, ale přemýšlím, že to udělám tady do té barvy. Že to přetřu, má by to ladilo, že jo. Protože ono je to stejně jako o to, o šelichaní, on to někdo přetřel prostě komplet celý. A prostě takhle se mi to nelíbí, no, takže. Jinak tadyhle co teda tak nějak v rámci možností je. Zbývá, ježiš, co tady musím sklonit, au. Zbývá tady do zádu úplně to udělat. No, odmastit to celý, no a uvidíme, co dál. Tu příčku jsem chtěl tady udělat, jak je to zastříkaný tím mozkem, ale prostě dneska už na to nemám náladu. Tady udělám tohle, to nahřeju horkovzduškou a vydloubu to, aby mi tam pak pásnul ten blatník, krásně, abych to měl připravený už. Abych se k tomu nemusel vracet, takže to ještě dneska udělám. No a asi tady dneska skončím. Pro dnešek mám asi teda hotovo, tohle to nebyla žádná jako tragická práce, ani to tady není vůbec zrezlý nikde, za což jsem rád. Potom až to tam budu dávat, tak to vemu voskem nebo něčím, ještě tam dám teda základovku, protože samozřejmě se to poškrábe, tak aby se tam nedostalo vlhko, aby to nerezlo, tak to zatřu ještě základovkou nějakou a stříknu to voskem normálně, jako to je prostě všude. No a vy to vlastně uvidíte asi zítra, což bude štědrý den, takže bych vám chtěl popřát šťastný a veselý. No, budu se snažit to dát před večeří ven, že jo, abych vám zkrátil samozřejmě čekání na dárky, že jo. Takže snad se mi to podaří a doufám, že jo. No a my se vidíme příští týden, možná udělám nějakou rekapitulaci z celého roku, uvidím. A nebo možná taky nevyjde žádný video, kdo ví, že jo. Tenhle díl asi nebyl tolik zajímavý, protože opravdu to byla makačka hrozná. A nic moc záživného to čistit, jako. Takže možná za to se i omlouvám trošku, že to nebylo tak záživný jako jindy. Ale říkal jsem si, že s Bojkou to chce vydávat zase jako pravidelně, že aby to nebyla odmlka třeba měsíc nebo tak. Tak se snažím, snažím, snažím. No a jak jsem říkal, vidíme se teda příští týden, možná, možná ne. No, takže mějte se hezky, ať vám nezaskočí kos od kapra, já teda ryby nejím, ale dejte si na to bacha, no a šťastný a veselý ještě jednou. Ahoj.